Co je na monitoru to nejdůležitější? Tahle otázka je tak trochu chyták, protože odpověď je všechno a nic. Nebo jinak, odpověď je na vás. Někdo preferuje 4K rozlišení a velkou fyzickou velikost. Jiní chtějí klidně něco menšího, ale s podporou více herců. HDMI versus DisplayPort, IPS versus TN panel, HDR nebo ne? Možností je hromada a výběr tudíž ještě větší. Dnešní monitor UltraGear 27GP750 od LG, který nám přišel na test, rozhodně není pro všechny, ale jenom pro vybranou skupinu lidí. Pokud totiž místo rozlišení dáváte důraz na obnovovací frekvenci, tento monitor bude přesně pro vás. Tahle tenká 27-palcová kráska totiž sice neohromí svým úžasným rozlišením, koukáme tady pouze na Full HD, za to vás může potěšit svými 240 Hz. Monitor je vybaven IPS panelem s 1 milisekundovou odezvou. Poslouží tak hráčům, co místo vysokého rozlišení a toho nejostřejšího obrazu potřebují hlavně rychlost. Zdravíme CSkaře. Přesto si nemyslete, že se zapomnělo i na kvalitu obrazu. Tu samozřejmě vyvažuje přítomnost standardu HDR10, nikoli však HDR10+, aby nedošlo k nedorozumění. Monitor tak není primárně určen na HDR a další barevnou přesnost, byť je skalibrovaný. Přesto dovoluje využívat HDR možností pro v tomto ohledu takového celkově méně náročného uživatele. Nechybí samozřejmě ani certifikace NVIDIA G-Sync k minimalizování tzv. Stutterů. Jde o technologii vertikální synchronizace, která nad rámec té softwarové dokáže obnovovací frekvenci monitoru přímo propojit s grafickou kartou. To znamená, že pokud vám nějaká hra na těch 240 Hz, respektive snímku nedosahuje, monitor svou obnovovací frekvenci sníží tak, aby počet snímků, které grafika tlačí ven, odpovídal hercům monitoru. Díky tomu by se mělo minimalizovat jak trhání obrazu při rapidní změně snímku, tak takovému viditelnému sekání, kdy monitor vykresluje obraz častěji, než by měl. Důležitou součástí každého monitoru ale není jenom panel a technologie uvnitř, ale i technologie nadstavbové a samozřejmě stojan. Začínáme tím druhým. Samotný stojan má na první pohled dnes už celku tradiční 3CP design. Standardní nasazování díky jednoduchému zaklapnutí a samozřejmě dovoluje manipulaci s monitorem. Ježdění nahoru a dolů je extrémně snadné a stačí vám na to jenom jeden prst, což možná může být lehce na obtíž v případě, že zrovna budete monitor nastavovat pomocí ovládání ve spodní části. Je tu samozřejmě i natáčení nahoru a dolů a dokonce si můžete monitor dát do režimu pivot. To znamená vertikálně. Jediné, co nemůžete, tak je natáčení monitoru do strany. Budete tedy muset natočit celý stojan i s jeho cípy, což někdy nemusí být úplně nejlepší řešení. Krom toho se ale jedná o solidní stojan, který v žádném ohledu vyloženě neurazí. Jak už jsem zmiňoval, ve spodní části monitoru uprostřed najdete ovládací prvek v podobě malé páčky. Pomocí ní si rychle můžete změnit světlost nebo hlasitost, případně přejít do podrobnějšího menu. Tam na vás kromě změny vstupu, DisplayPortu a až dvou HDMI čeká třeba tzv. Game Mode, což v podstatě znamená změnu barevného profilu. K nastavení je tu poté zapnutí nebo vypnutí G-Syncu, rychlosti odezvy nebo takové zajímavosti v podobě crosshair. Jde o technologii, která vám softwarově na obrazovce vykreslí zaměřovací kříž, jako ve hrách, ale právě bez ohledu na hru. A nebo takový Black Stabilizer, funkce, která vám pokřiví gamu tak, aby nepřátelé ve stínech více vynikli. Tohle je zkrátka monitor uspůsobený pro určitou část lidí a je to vidět. Nebudou z něho benefitovat všichni, ale ti, co ano, dostanou za dostupnou cenu solidní 27-palcový Full HD IPS monitor s 240 Hz obnovovací frekvencí, 1 milisekundovou odezvou, podporou alespoň základního HDR a G-Syncu. Na hry, hlavně ty kompetitivní, naprosto skvělý kousek, který rozhodně potěší nejednoho zapaleného hráče. Zanechte nám komentář, co upřednostňujete u monitoru vy. Rychlejší zobrazování nebo větší rozlišení? Nezapomeňte dát like a odběr a u dalšího videa se brzy uvidíme. Ahoj!